vítám vás u dalšího z pořadu Českého Turatechu. V dnešním díle se zaměříme, nebo v této minisérii se zaměříme na tlumiče a podvozky. Podvozky Turatech, které vyrábíme pod jménem Turatech Suspension, vyrábí nebo dodává Turatechu několik výrobců, ale drtivá většina je z dílny holandského výrobce, který má s výrobou a vývojem tlumičů mnoho desítek let zkušeností, protože stáli za vývojem tlumičů White Power. A Turatech si u nich nechal navrhnout tlumiče, které jsou od počátku vyvinuté jako tlumiče pro velká cestovní endura, to znamená pro cestování na motorkách s velkou zátěží po všech možných typech komunikací v terénu, po rozmácených cestách, po kamení, s největší zátěží, s plně zatíženými kufry, často i ve dvou. Prostě pro cestovatele, kteří jedou jakýmkoliv vlastně terénem, který zrovna potřebují projet. Od nových tlumičů člověk očekává zlepšení jízdního komfortu, určitě zlepšení dynamiky jízdy, zlepšení odezvy podvozku a bylo by asi dobré, aby ty tlumiče, když už je měníme, byly plně servisovatelné, ne jako sériové tlumiče, které servisovatelné většinou nejsou. To znamená, že po ujetí určitého počtu kilometrů je možné ty tlumiče rozebrat a v servisním centru kompletně opravit, vyměnit olej, vyměnit vlastně ty opotřebované díly a udělat z nich zase tlumiče úplně nové. Všechny tlumiče Turatech Suspension jsou z výroby už nastavené pro ten konkrétní motocykl a jeho typickou jízdní charakteristiku. To znamená, když je vybalíte a máte je objednané na vaši váhu a na vaši zátěž, to znamená na ty kila, která vozíte v kufrech, tak je můžete namontovat a téměř na jistotu s nima vyrazit, není potřeba s nima dělat nic. Ale v této sérii pořadu vás naučíme, jak se dá ten podvozek ladit, co je potřeba zkontrolovat, jak se vlastně ten podvozek nastavuje správně, tak, aby se využila ta poměrně široká tlumicí charakteristika tlumičů Turatech Suspension, tak, aby se nedostal nikdy do limitů, abyste se pohybovali vlastně v té bezpečné zóně, kdy ten tlumič nejlépe funguje. Je dobré říct, že máme v nabídce i tlumiče, které jsou snížené, jsou to snižovací sady, což může zajímat třeba motorkářky. Máme sady vlastně i v kombinaci s nižším sedlem. Dostaneme se na docela zajímavá čísla, třeba o několik centimetrů pod nejnižší hodnotu vlastně nabízenou výrobcem motocyklu, což je určitě zajímavé. K dispozici máme tlumiče klasické, to znamená tlumiče, které jsou založené na standardní mechanice pohybu pístu v oleji, a tlumiče elektrické, jako je třeba tenhle příklad. To jsou tlumiče s elektrickou kartridží, kde vevnitř je solenoid, který je vybavovaný řídícím systémem a který vlastně reguluje průtok oleje. Ty klasické tlumiče máme v řadách, kterým říkáme level 1, level 2, high-end a extreme, a my vás v tomto pořadu seznámíme s tím, jak se liší a jak je ten který vhodný pro určitý charakter cestování a jak se liší elektrické tlumiče, které vyrábíme v řadách Ace a Plug and Travel, a jaké máme tlumiče jako náhrady pro sériové motocyklové tlumiče SA, případně na LCčkách DDC. Kromě toho nabízíme ještě tlumiče pro vlastně náhradu cartridge pro přední vidle, což není celá vidle, je to jenom vlastně ta vnitřní část, která funguje úplně jinak vlastně než většinou ty sériové tlumiče, nabízí lepší možnosti nastavení, opět se s tím seznámíte. Je dobré vědět, že nabízíme kromě tlumičů pro BMW a KTM taky tlumiče pro Hondy, Husqvarny, Yamahu, Suzuki, Kawasaki, prostě pro typické výrobce těch velkých cestovních endur, a myslím si, že si vybere v podstatě každý majitel
tak, aby se zlepšily ty jízdní vlastnosti toho jeho konkrétního motocyklu, jak to jenom je možné. Dále v pořadu uvidíte, jak se naše tlumiče servisují, co se všechno dá vlastně na tom tlumiči vůbec servisovat, protože český Touratech má servisní centrum, akreditované, certifikované servisní centrum tlumičů Touratech Suspension, včetně potřebného vybavení, takže uvidíte, jak se s tím pracuje, co se s tím všechno dá vlastně udělat, jakou používáme techniku, co se vlastně v tom tlumiči dá všechno vyměnit. Pochopitelně se dozvíte, proč je vůbec dobré vyměnit ty sériové tlumiče, které najdete vlastně na vaší motorce, které mnohdy mají po několika desítkách tisíc kilometrů už své za sebou, a co je nejlepší s nimi udělat a jak se dají vyměnit za něco, co opravdu funguje. Takže to je úvod k nové sérii pořadů o tlumičích. V této části si řekneme něco vůbec o tom, jak tlumiče fungují, z čeho se skládají a co to vlastně tam u vás pod tím zadkem nebo případně vepředu na té motorce dělá. Takže každý tlumič, ať to vyrábí kdo chce, se skládá z několika částí. První je tělo tlumiče a potom je to písnice s pístem. Samozřejmě, že ten tlumič má horní úchyt a spodní úchyt a další části, ale to si potom vysvětlíme dál. O co vlastně jde? Ten tlumič se stlačuje a roztahuje podle toho, jak jedete na jakých hrbolech. No a aby samozřejmě jste se nehoupali na té pružině, která je na tom tlumiči samozřejmě taky namontovaná, tak se tam děje pár věcí vevnitř. V tom tlumiči je částečně olej a částečně dusík. A ten olej protéká tím pístem a vlastně brzdí to smršťování a roztahování toho tlumiče. Kromě toho těla a toho pístu je samozřejmě na tom tlumiči namontována i nějaká pružina. Pružiny se vyrábějí z různě silných drátů, vyrábějí se různě dlouhý a různě tvrdý. Proto je potřeba vždycky vybrat pro tu danou motorku a pro toho jezdce, bagáž a tak dále, vždycky tu správně tvrdou pružinu tak, aby ten tlumič správně fungoval. No a další věc, která se často montuje na tlumiče, je takzvaně předpětí pružiny. Většinou je to, nebo vždycky je to hydraulický předpětí pružiny. Funguje to tak, že točíte nějakým kolečkem a ta hydraulika se jakoby vysunuje takový váleček, který předepíná tu pružinu. To předpětí je zcela nezávislý na tom tlumení. Je to vlastně doplněk toho tlumiče a není s ním nějak spojený, kromě toho, že je to všechno namontované dohromady. To hydraulické předpětí může být buď to takhle manuální, anebo samozřejmě může být i různě elektrický, může být to manuální rovnou na tom těle toho předpětí. Některý se dělá tak, že je na takové hadičce. To podle typu motorky, ale myslím, že to nemusíme zabíhat tak do detailu. Některé tlumiče mají jenom vlastně to tělo samotný a na některých tlumičích jste si určitě všimli, že je taková externí nádobka tady po straně. Ta slouží k tomu, že se na ní dá ještě víc ten tlumič různě ladit a slouží taky jako chladič toho tlumiče. Jak se liší jednotlivý typy, si probereme za chviličku. Takže teď bychom se měli věnovat tomu, jak vůbec to vevnitř funguje. Jo? Takže takhle vypadá nějak tělo toho tlumiče. Tady je nahoře nějaký ten úchyt. Tady vevnitř je nějaký píst na té písnici, která má zase dole nějaký montážní oko. Samozřejmě, aby ten tlumič těsnil, tak musí být tady ve spodu nějaký těsnění, který vlastně zatěsňuje to, nějaký gufírka jsou tam, zatěsňuje to, aby ten volej nemohl vytéct ven, ale tak to je snad jasný. Takže ve chvíli, kdy ten tlumič se stlačuje, tak
olej protéká takovým labirintem, který je v tom pístu a ve chvíli, kdy se teda stlačuje, tak ten olej teče ze shora dolů, takže ten olej protéká tím labirintem a tady ze spoda, jak vidíte, jsou takové plančety. To sestavení těch plančet, které jsou různě tlustý, různě široký, různě velký a mají různý průměry a tak, je taková trochu alchymie a většinou to ví jenom ten výrobce. My teda budeme vycházet z toho, že je tam nějaká sestava plančet, na kterou tlačí ten olej, musí je maličko ohnout a ve chvíli, kdy je ohne, tak ten olej začne protékat krz a kolem těch plančet do té části tlumiče pod pístem. Cestou zpátky ten olej protéká zase jiným labirintem a ohýbá sestavu plančet, které jsou nad pístem. Díky tomu je potom možný tou sestavou těch plančet ovlivňovat to, jak ten tlumič brzdí, jak při kompresi, to znamená při tom stlačení toho tlumiče, tak i jak to brzdí potom cestou zpátky, tomu se říká rebound. Jo, takže to je jakoby důležitá věc. Některé tlumiče, jak jste si všimli, mají tady ještě nad tím hlavním pístem takový menší písteček, zase s nějakou sestavou plančet. To se používá u našeho tlumiče Extreme, kdy vlastně celou dobu toho chodu tlumí jenom ten hlavní píst a teprve až těsně předtím, než by ten tlumič šel na dorazy, tak se zapojuje a vlastně brzdí i ten pístek, který je nad ním. To potom si probereme u těch jednotlivých typů tlumičů. Samozřejmě nabízejí se i tlumiče, který mají dole takový štelovací vočko a díky tomu si můžete vlastně ovlivňovat, jak moc oleje poteče krz ten píst a kolik toho oleje protéká takzvaným bypassem, protože v té písnici je tady taková dírka a protože je to dutý a tady ze spoda pod pístem je druhá dírka, čili část toho oleje protéká krz ten labirint a část toho oleje může protékat právě kolem dokola. A díky tomu si potom můžeme štelovat většinou těma šroubkama, které jsou tady dole, si můžeme štelovat, kolik toho oleje tedy poteče skrz a kolik kolem. Takže teď se mrkneme na jednotlivý typy tlumičů, který my nabízíme. Ten základní, nejjednodušší se jmenuje level 1 a jedná se vlastně o to, že to je základní tlumič, ale není úplně nejjednodušší, protože vevnitř v tom těle toho tlumiče je ve spodní části olej, pak je oddělovací písteček a tady nahoře je nafoukaný dusík. To se liší od emulzních tlumičů, které jsou vlastně ještě úplně jednodušší. Tam je to tak, že ten dusík se promíchává s tím olejem dohromady, tvoří takzvanou emulzi. Ty my jako Toratech nenabízíme, všechny, který máme, mají vždycky ten oddělovací pístek. To znamená, v průběhu té práce toho tlumiče se nikdy nemíchá olej s dusíkem. Díky tomu ten olej jakoby má delší životnost, proto se nemusí tak často servisovat. Takže to je level 1, na něm se dá tedy štelovat manuálně touhle maticí předpětí pružiny a tady dole tím šroubkem se nastavuje takzvaný rebound, to znamená, jak rychle po stlačení toho tlumiče se ten tlumič vrací zpátky, jak moc ten olej vlastně brzdí tu cestu zpět do té původní polohy. Velmi podobný tomu je level 2. Level 2 u nás vlastně je ten samý tlumič, o kterém jsme se teď bavili, jenom je na něm navlíknutý tenhle ten prstýnek toho hydraulického předpětí té pružiny. Tam to funguje tak, že točíte tím kolečkem, hydraulika tlačí na ten píst a tenhle píst vlastně vylejzá ven, je to takhle jednoduchý. Trochu nám to vrže. Jo, vidíte, že vylejzá ten prstínek ven, tím přepružuje pružinu. Tyhle tlumiče bych já doporučoval používat u zadních tlumičů,
nebo na zadní části motorky, protože rozhodně ta zátěž nad tím zadním kolem se dost často mění. Někdy jedete sami, někdy se spolujezdcem, někdy s bagáží a je potřeba při každé změně té zátěže si ten tlumič správně nastavit. Počítám, že byste nechtěli po každý ten tlumič nějak z té motorky vyndavat a touhle matkou si to štelovat. Level 1, to znamená bez té hydrauliky, se používá u nás většinou předních tlumičů, kde ta zátěž není tak často změněná, protože maximálně vy vlastně natankujete plnou a prázdnou nádrž, ale to už není takový rozdíl. A všechna ta váha toho spolujezdce a té bagáže ovlivňuje hlavně ten zadek, takže na ten předek to nemá až takový vliv. Takže to byl teda level 1 a level 2. Další tlumič, který nabízíme v těch dalších řadách, se jmenuje High End. A to je tlumič, kterýmu už jsme přidělali, nebo v továrně, přidělali takzvanou externí nádobku. Tam to funguje tak, že vlastně to tělo tlumiče je jakoby podobný, stejně velký, ale je propojený takovým kanálkem, ještě s tou expanzní nádobkou, nebo tou externí nádobkou, kdy vlastně v celém tom těle je olej, ten olej jde až do té expanzní nádobky a v půlce někde je teprve ten oddělovací pístek a teprve až v té spodní části je potom nafoukaný ten dusík. Co je na tom dobrýho vlastně? Proč? První věc je, že ten olej, který protéká z toho hlavního těla při tom stlačení do té expanzní nádobky, tak my můžeme regulovat. Jsou tam takový, většinou některý výrobci má jeden šroub, někdo má 2 šroubky, někdo má 2 šroubky na sobě, někdo je má vedle sebe, to už je jakoby jedno. My to máme tak, že máme 2 oddělené šroubky a na těch šroubkách se dá regulovat, jak moc rychle ten olej protéká do té nádobky a zpátky. Díky tomu můžete jakoby ladit tu kompresi, to znamená, jak moc ten olej pomáhá brzdit ten tlumič ve chvíli, kdy se to stlačuje, tak jak moc ten olej pomáhá té pružině. Zpátky už to neovlivňujeme, tam už to teče jakoby pořád stejně. Jo? Ta komprese, nebo to ladění té komprese je dvojí, jedno je low speed a jedno je high speed. Na co to je a co se s tím dělá, si probereme potom v nastavení toho podvozku. Jaká je další výhoda? Je jasný, level 1 a level 2 tam má olej asi tolik. High end a další řady mají toho oleje jednou tolik. To znamená, míň se zahřívá, pomalej stárne. Takže ten tlumič díky tomu se musí servisovat po, řekněme, větším počtu ujetých kilometrů, protože mimo jiné i ta externí nádobka vlastně funguje jako chladič. A pro tlumič je velmi důležitý, aby se pořád dobře chladili. Ve chvíli totiž, když ten tlumič, nebo ta teplota toho oleje, přesáhne 150 stupňů, tak ten olej se jakoby zničí a je potřeba ten tlumič odservisovat. Takže čím víc je tam oleje, čím líp ho uchladíte, tím ty tlumiče budou pořád líp fungovat. Tak, to je model high-end. Jinak samozřejmě to štelování toho reboundu je tady pořád stejně jako u level 1 a level 2. Další v té řadě, samozřejmě ten high-end má i tu regulaci předpětí pružiny, používá se hlavně na zadních tlumičích a můžete to štelovat buď to manuálně, anebo potom nějak třeba elektricky, k tomu se dostaneme za chvíli. Poslední v té řadě se jmenuje ten tlumič Extreme. Proč Extreme? Je to proto, protože vevnitř je takzvaný PDS systém. Ten funguje tak, že v tom těle vevnitř je namontovaný ještě jedna takový jakoby píst, nebo vlastně taková mistička. A ten tlumič celou dobu, co jezdí nahoru a dolů, tak tlumí jenom tím hlavním pístem. A ve chvíli, kdy ten tlumič se stlačí až do polohy, že by narazil do dorazů, tak tenhle druhej menší písteček zajede vlastně do té mističky
a díky tomu se zdvojí to tlumení, takže v tu chvíli tlumí jak ten horní, tak i ten spodní píst. Některé ty tlumiče z řady Extreme mají ještě štelovací spodní oko, který je tam jakoby trubka protiku se závitem a samozřejmě ještě taková matka, která to potom jako jistí jako kontramatka. Čímž pádem si můžete nastavit vlastně dílku toho tlumiče, pokud tu motorku potřebujete o maličko třeba ještě přizvednout. Pro majitele klasických předních vidlí, kde není rameno, tak jako u 12 stovek BMW, ale kde je klasická přední vidle upside down, máme v nabídce takovýhle vnitřní, říkáme tomu cartridge. Je to vlastně kompletní nový vnitřek té vidle, kdy z té původní použijeme jenom ten obal a dovnitř našroubujeme úplně novou věc. Je to vlastně jakoby dvoukomorový systém, kdy používáme vevnitř, tady v té vnitřní trubce, kdy používáme jednu olejovou náplň a druhá zcela nezávislá olejová náplň je vlastně v té trubce samotný a ten se používá na vlastně mazání všech těch futér a gufírek a tak. To tlumení potom se děje vlastně, nebo to tlumení samotný se potom děje tadyhle vevnitř a funguje to tak, že zase je tam sestava nějakých planžet pod a nad pístem a my to máme vlastně udělaný tak, že jedna ta trubka vždycky tlumí cestou dolů a druhá tlumí cestou nahoru. Tak, aby zase to tlumení se dalo dobře štelovat. Další věc, co nabízíme, je, že se dá i ta pružina, která je samozřejmě na té cartridge namontovaná, se dá lehce přepružovat tady tím velkým šroubem a to se přepružuje protože samozřejmě každý z nás je různě těžký, někdo vozí tankback, někdo má větší nádrž a tak potom se ještě dá doladit mimo to, že si můžete vybrat pružiny, které jsou tvrdší nebo měkčí, tak si ještě můžete jemně doladit právě tím předpětím pružiny. Stejně jako u toho zadního tlumiče to děláte tím hydraulickým předpětím. Funguje to tak, že ve chvíli, kdy se ten tlumič stlačuje, tak vlastně ten olej zase, který je vevnitř, protejká skrz ten píst. A ve chvíli, ono to tady není dost dobře vidět, možná na tom videu, ale můžeme vzít nějaký detail. Ve chvíli, kdy dochází k rychlému stlačení, vlastně k velký ráně, tak část toho oleje může protéct přes takový píst ještě do této zadní nebo úplně spodní části toho tlumiče, kde zase mezi tím je taková tryska. A část toho tlumiče přeteče tam a zmačkne tady takový balónek, který je vevnitř. Říká se tomu pneumatický doraz. Takže to je taková specialitka tady těch našich cartridží, která je. Tyhle cartridže se nabízejí pro celou řadu motocyklů, ať už je to Triumph, BMW, ale i pro Yamahu a tak dále. Kromě manuálních tlumičů, to znamená tlumičů, kde si to nastavení děláte vy sami šroubovákem nebo nějakým nástrojem, nabízí Touratech ještě další řadu tlumičů, které se jmenují jakoby elektrik nebo elektrický tlumiče. O co jde? První věc, co nabízíme, je, že za vás bude něco točit tímhletím kolečkem. To znamená, ve chvíli, kdy změníte zátěž té motorky, tak nemusíte slézt a točit tam a zpátky, ale stačí si jenom na řídítkách pustit přepínač a říct tam, jo, teď bude motorka trochu víc naložená, protože jsem naložil spolujezdce, přidáte si a tenhle hydromotor vlastně zatočí tím kolečkem jakoby za vás a to ovlivní to, že tady zase ten prstínek bude vylejzat nebo zalejzat dovnitř a díky tomu zase budete přepružovat tu pružinu nebo naopak povolovat, když toho spolujezdce někde vysadíte. Ten tlumič ale sám o sobě, to znamená ten rebound i tu kompresi, si potom štelujete ale pořád
jakoby tím šroubovákem jakoby manuálně. Těmhle tlumičům se říká třeba level 2E, protože je tam elektrický předpětí pružiny. No, ale samozřejmě to je jenom taková půl cesty. Jako, jo. Mnohem komfortnější je si pořídit tlumič, který má tu elektriku jakoby plnou. To znamená, mimo to, že si štelujete to předpětí pružiny, si štelujete i to, jak se ty oleje mají vevnitř přepouštět. Tam potom samozřejmě už to není, že by tam byl nějaký motor a točil tady tím šroubkem, ale u nás to funguje tak, že vevnitř tudy se vede drát, jako to vidíte tady na tom tlumiči. Ten drát vede dovnitř a místo toho pístu s těma planžetama je tam vevnitř takový solenoid, taková cívka. A ta cívka se dá tou elektrikou naštelovat tak, aby propouštěla, ona vlastně to otvírá a zavírá tady za vás ten bypass a můžete si naštelovat, jestli to má propouštět víc nebo míň. Nebudeme zabíhat úplně do konkrétních detailů, to když tak můžeme potom tomu věnovat třeba jiný pořad. Každopádně díky tomu, že tam je ta cívka vevnitř, tak si můžete na tom ovladači, stejně jako znáte ESU u BMW, si můžete naštelovat, jak moc má zase ten volej protejkat krz ten solenoid tam a zpátky při tom stlačování nebo roztahování tlumiče. Tyhle elektrické tlumiče se dají ovládat vlastně dvouma způsobama. První je, že ten tlumič připojíme, pokud motocykl má systém ESA, ale tlumiče už jaksi uživateli nevyhovujou, tak je připojíme do toho systému té ESI. To znamená, odpojíme konektor, místo něj napojíme jiný konektor a to předpětí a ty útlumy si řešíte na současném ovládacím panelu, který máte od ESI v kokpitu. Používáte všechny stejné ovladače. Je to velmi pohodlný. Samozřejmě je tam jeden a zásadní problém, že nejste schopni si štelovat přední a zadní tlumič zvlášť, ale vlastně štelujete jakoby oba najednou. Druhá možnost je úplně vynechat ten ovládací prvek té ESI a udělat jakoby takovou lepší ESU, zcela nezávislou na té motorce. To potom funguje tak, že buď to tu ESO odpojíme, případně pro nový LCčka máme takový speciální konektor, který se zasune do motorky, takže si řídící jednotka pořád myslí, že je tam nějaká ESA, čímž pádem nesvítějí chyby, motorka jezdí a tak. A my uděláme úplně nezávisle na tomhle kompletní elektroinstalaci s ovládáním těch elektrických tlumičů. Tam to potom funguje tak, že na řídítka namontujeme nebo do kokpitu, kam kdo chce, namontujeme ten ovladač. Na tom ovladači si můžete štelovat zvlášť přední tlumič a zadní tlumič a můžete na tom štelovat to, jak má být která, jestli zadní nebo přední pružina přepružená a jak moc má fungovat to přepouštění toho oleje a taky si můžete nastavovat to, jak taková řídící jednotka, která se k tomu do motorky vlastně do té elektroinstalace přidá. A je to taková krabička, takový kontrolér a v něm jsou takový gyroskopy jakoby. A ty vědí, jestli ta motorka brzdí nebo akceleruje, jestli se vznesla do vzduchu nebo padá dolů. A podle toho je schopná ovlivňovat a ještě jemně dolaďovat to nastavení toho podvozku vlastně té cívky, která je vevnitř. Díky tomu ta motorka potom ví, že ano, vy si chcete nastavit, aby ta motorka byla trochu tužší, ale ve chvíli, kdy se vznesete a letíte někde vzduchem, tak ona už tu chvíli ví, že bude nějaký dopad a v tu chvíli si ten tlumič začne maličko přitvrzovat anebo zase naopak povolovat. To podle toho, jak jako uzná ta krabička za vhodný. Jo? Řekněme, že ona má v sobě nahraný takový mapy tlumení podle toho, jak moc ten tlumič je stlačený nebo naopak vyvěšený. Je velmi důležitý namontovat na motorku tak, aby byla vždycky s tím správným směrem ve směru jízdy, aby potom ty tlumiče nedělaly něco jiného, než potřebujete. Takže to by bylo k těm elektrickým tlumičům, který nabízíme.
A teď bychom se mohli věnovat tomu, jak si správně tu motorku nastavit. Jak si správně nastavit předpětí pružiny? Spousta lidí dělá chybu v tom, že si myslí, že když pojedou do terénu, takže tím kolečkem vzadu nějak zatočejí a udělají to tvrdší, a když pak pojedou po silnici, tak zase zatočejí na druhou stranu. To je úplně špatně. Jako jo. Předpětí pružiny se nastavuje před každou jízdou, a to podle toho, jak je tam motorka momentálně zatížená. Dělá se to tak, že si postavíte motorku na hlavní stojan a změříte si rozteč mezi osou zadního kola a nějakým místě nad tím někde na podsedlovce. Takže řekněme, zkusíme to tady, takže tady u té motorky jsem teď naměřil 59 cm. Další důležitou věc, kterou si potřebujeme zjistit, je, jaký tam moje motorka má vlastně zdvihy. To najdete v nějakém manuálu nebo někde na internetu. U mojí motorky by to mělo být zhruba 220, nebo někde se uvádí 230, ale řekněme, že to je úplně jedno. Takže budeme vycházet z toho, že moje motorka má zdvih zadního kola, to znamená, kdy to kolo je nejvíc vyvěšený, proti tomu, kdy je nejvíc zamáčklý dovnitř ten tlumič, tak ten rozsah toho kmitu zadního kola v místě osy je tedy 22 cm. Teď první měření, které jsme udělali, bylo, že jsme naměřili 59 cm. Druhé měření, které je potřeba udělat, je ve chvíli, kdy tu motorku schodím z hlavního stojanu a naložím na ní všechno, co s tou motorkou pojede. To znamená, když pojedu sám, tak jenom mě. Ve chvíli, kdy pojedu se spolujezdcem, tak bych potřeboval, aby si na tu motorku sem sednul já i spolujezdec. Případně, když vezu nějaký kufry, tak potřebuju, aby na té motorce seděl jsem já, spolujezdec a byly tam i ty kufry, které budou plný těch věcí, které povezem dál. Co se stane? Samozřejmě ta motorka, jak ji schodím z toho stojánku, tak si sedne do toho tlumiče. A u těch cestovních endur by to mělo být tak, že si ta motorka sedne o 30% z toho zdvihu. To znamená, jestli já mám 22 cm zdvihy, tak by si ta motorka vždycky ve chvíli, kdy ji schodím ze stojanu, naložím a provedu to měření, by si měla sednout zhruba o 6,6 cm. Pokud naměřím, že si ta motorka sedne víc, tak samozřejmě musím nějak přitáhnout to hydraulické předpětí, aby ta motorka se jakoby o kousek zvedla, aby si sedla právě o těch 6,5 cm. Ve chvíli, kdy se sedne míň, tak je jasný, že ta motorka je tvrdá a proto musím tím kolečkem zase naopak povolit, tak, aby si ta motorka sedla správně tak, jak to má být. Chtěl bych upozornit, že 30% není 1/3. Takže z 220 30% je 6,6. Teď si ukážeme názorný příklad, jak se to teda dělá. Takže provedu první měření, to znamená motorka na hlavním stojanu, naměřím 59 cm. Poprosím našeho figuranta, který teď bude jezdit na té motorce, bude jezdit jenom takhle, jak je oblečený, nebude mít kufry a váží zhruba 130 kg. Tak, dobrý. Motorku schodí ze stojanu, sedne si na ní. Tak, jednu nohu dá na stupačku a druhou na zemi. Provedeme druhé měření. To znamená zase z toho správného místa do toho správného místa a naměřili jsme 53 cm. Čili 59, to bylo to první měření, motorka na hlavním stojanu. Druhý měření vycházelo 53, čili motorka si nám sedla o 6 cm. V ideálním případě by to mělo být o 6,6, ale figurant má radši motorku takovou pevnou,
jako tvrdší trochu, čili tohle je úplně v toleranci. Kdyby ne, tak by stačilo trošku zatočit tím kolečkem nebo tady na té motorce, trošku tu elektriku upravit tak, aby si ta motorka vzadu, to předpětí jsme trošku stáhli, aby ta motorka vzadu byla jako trochu menší, teda měkčí. Ještě bychom si měli říct, proč vlastně těch 30% necháváme na to, aby si ta motorka sedla. Říká se tomu negativní zdvih. Jde vlastně o to, že motorka, když jede po té cestě a narazí do něčeho, co je nějak vysoký, tak vlastně 70% toho celého zdvihu my vlastně použijeme na to, aby se to kolo mohlo jakoby zvednout nahoru k řídítkům, nahoru k té motorce, aniž bychom tu ránu jakoby cítili do řídítek. A těch 30% necháváme na to, aby ve chvíli, kdy to kolo jede po silnici a vlastně propadne se do nějaký díry, tak těch 30% je právě na to, aby se zase to kolo mohlo propadnout a nepropadávaly se vám řídítka. Tak proto to tak je. U motokrosových motorek nebo u motorek, které mají velký zdvihy, se toho negativního zdvihu obětuje ještě víc, protože tam je kde brát. Tam se používá třeba 35%, některý lidi dokonce používají 40%. U sportovních motorek, které mají zdvihy třeba jenom 8 cm nebo tak tam se potom jde jakoby s tím negativním zdvihem dolů. Tam je to třeba kolem 20-25%. Jo. Ale u těch cestovních endur řekněme, že těch 30 je takový obecný pravidlo, který by měli všichni používat a všichni, kdo jakoby vyrábějí a nastavují ty tlumiče, tak se toho většinou držejí. To samé platí i pro přední vidly. Jenom s tím rozdílem, že měříte rozteč mezi horníma brejlema a osou kola. Pak, když jste si vybrali typ tlumiče, který umožňuje nastavení jak reboundu, tak i komprese, tak bychom si asi měli říct, jak to nastavovat. To znamená, tímhle spodním kolečkem nebo tím šroubkem se vždycky nastavuje rebound. To znamená, jak rychle se ten tlumič bude vracet zpátky po tom, co ho stlačíte. To znamená, přejedete nějakou překážku, tlumič se stlačí a vrací se zpátky. V případě, že to moc utáhnete, tak se stane to, že ten tlumič se bude pomalu vracet zpátky a na druhý nebo třetí díře už půjdete na dorazy. Když to povolíte moc, tak vás ten tlumič bude jakoby nakopávat. To znamená, že vás bude jakoby vyhazovat ze sedátka. Takže vždycky to chce nastavit tak, aby vám to bylo pohodlný, aby se vám motorka zbytečně nerozkejvávala a to nastavení je podle citu, na to není obecný nastavení. Každý to musíte cítit. High speed je štelování komprese, stejně jako low speed. High speed to jsou velké rány, to znamená skoky, ve chvíli, kdy jedete po nějaký roletě a takhle se vám třepe přední kolo. A tím se vlastně nastavujete, jak při těchto ránách ten tlumič bude tvrdý nebo měkký. A pak je low speed, kterým se nastavuje vlastně jízda po nějakých přírodních vlnách. Jsou to táhlý boule, kdy ten tlumič se ne tak rychle stlačuje, jako by při tom high speed. Ten high speed vám umožňuje to, abyste si nastavili vlastně, jak to kolo vlastně jede po tom povrchu, aby zbytečně neposkakovalo a tak. Takže to je jakoby nastavení toho low speed a high speed. Samozřejmě ve chvíli, kdy utáhnete nebo povolíte jeden z těch prvků, tak samozřejmě to ovlivní i jakoby to nastavení toho druhého. Takže není to obecně tak, že když něco, tak utáhněte tohle, ale může to být maličko přitáhněte tohle, maličko povolte tohle, k tomu uspůsobte ten třetí ovládací prvek. Ale jak říkám, nastavení těch volejů je zcela individuální a ne každý, kdo pojede na té motorce, kterou si třeba nastavím já pro sebe, mu to bude vyhovovat. Taky záleží, jak jezdí ten člověk rychle. Jestli se snaží, aby ta motorka někde poskakovala nebo ne a tak dále. Takže, jak říkám, to nastavení je zcela individuální. Tak to bylo teda nastavení tlumičů. Já si rozím montérky a ukážem si pár jízdních záběrů, abyste viděli, jak vypadá, když ta motorka je nastavená dobře nebo špatně.
Takže teď se vám pokusím ukázat několik průjezdů přes koleje, kde bude motorka nejdřív jako dobře nastavená a potom trošku rozšteluju všechny ty štelováky. Takže tady vidíte, jak ta motorka přejíždí 2 koleje za sebou. Prakticky je pořád v rovině a hlavně kola pořád jedou po zemi, což je správně. Takhle by to nastavení mělo pak ve finále dopadnout. No a tady vidíte, když jsem otevřel jak kompresi, tak rebound. Motorka se kejve, houpe se, přední kolo po druhém nárazu už nejede po zemi, ale vlastně ty stlačené pružiny mě úplně vystřelily do vzduchu, takže motorka jede po zadním kole. A teď si tady ukážeme nějaký skok, kdy jakoby teď vidíte, že motorka se vznese do vzduchu, tlumiče se vyvěsej, ale hned po dopadu ta motorka samozřejmě tlumí, ale vrací se pomalu, takže se nijak nerozhoupe a vlastně kola pořád jedou po zemi a pořád mají tu adhezi, což je správně. No a tady jsem povolil trochu rebound a kompresi, takže jednak po dopadu ta motorka jde skoro až do dorazů. A hlavně se mi rozhoupává, vidíte, teď jde nahoru a zase dolů. A člověk se pak necítí úplně jistý na té motorce. No, vidíte, a teď jak se to pomalu vrací a motorka jede dál, už rovně obouma kolama po zemi. A teď zkusíme poslední rychlejší přejezd, takže vidíte tady správné nastavení. Motorka dopadá, kopíruje povrch, ale prakticky řídítka zůstávají v jedné rovině. Motorka nekope do řídítek ani nikde vzadu, že by mi to nakopávalo zadní kolo. Na rozdíl od tohohle záběru, kdy se motorka rozkejve a hlavně vidíte zadní kolo letí vzduchem a teprve teď dopadá na zem. Tak takhle je to špatně. Když už se rozhodnete koupit si nový tlumič, přemýšlejte taky o tom, kdo vám ho bude servisovat a jak dlouho to bude trvat. Tady u nás v Turatechu máme certifikované středisko, kde můžeme dělat několik základních věcí, a to je výběr pružiny, které jsou různé tvrdosti a různé dílky. Jsme schopni ten tlumič kompletně rozebrat, vyměnit jak uložení tlumiče a ty ložiska v něm, těsnění, jsme schopni lehce si pohrát i se složením planžet. Můžeme samozřejmě vyměnit volej díky té mašině, která je tady za mnou, ta se jmenuje VacuPress. Díky této mašině já jsem schopný vycucnout z oleje všechen vzduch, takže potom ten tlumič samozřejmě má mnohem větší trvanlivost, než kdybych tenhle přístroj tady neměl. A samozřejmě tady i ty tlumiče dofoukáme dusíkem tak, aby ten tlumič po tom servisu byl úplně stejně dobrý, jako když byl nový. Díky, že jste si udělali čas. Já vím, že to téma tlumičů je docela obsáhlý a že tenhle pořad je trošku delší, než je obvyklý, ale to jsme to ještě vzali jakoby hopem a snažili jsme se to udělat co nejjednodušeji. Já myslím, že je důležitý, abyste si uvědomili, že když máte starou motorku, tak ta investice do těch nových tlumičů je naprosto zásadní a ze staré motorky udělá doslova novou. Mnohdy ta stará motorka s novým podvozkem se chová líp než nová motorka z krámu, takže vůbec to nevadí, že jezdíte na nějakým starším stroji, protože díky tomu z něj uděláte opravdu úplně něco jiného. A ty lidi, kteří od nás odjíždějí, tak se vrací a říkají, že jsme to neudělali dávno. To je prostě tak obrovský jakoby krok, že jsme to měli udělat dávno a užívat si to ježdění mnohem víc. Je jasný, že to stárnutí těch tlumičů je pozvolný.
čili ten řidič to prakticky nepozná. Možná ve chvíli, kdy jedete svoji oblíbenou zatáčku, která je hrbolatá a začne vás ta motorka jakoby vynášet z té zatáčky, protože to přední kolo už třeba nejede perfektně po asfaltu a začíná odskakovat, tak tam můžete poznat. Proto i to servisování tlumičů doporučujeme řešit tak, že prostě každých 20 000 přijedete na servis a my to odservisujeme tak, aby ty tlumiče byly zase jak nový. V každém případě, pokud máte na motorce 80 000, tak je jasný, že ty tlumiče jsou po smrti. Není možný prostě, aby byly v pořádku. Ty tlumiče tolik nevydrží, takže jezdíte na motorce, která se nechová ani tak, jak plánoval výrobce, byť tam dal třeba tlumiče opravdu jednoduchý, že nejsou technicky tak dobrý jako ty aftermarketový, tak stejně už jsou po smrti a ta motorka nefunguje tak, jak by fungovat měla. Když budete chtít, zastavte se a my vám dáme vyzkoušet motorky, které mají tyhle nový tlumiče, ať to můžete porovnat s tím, na čem jezdíte. A nebo jak jsme v jiném pořadu říkali, není od věci si občas vyzkoušet motorku kamaráda, zejména pokud je to motorka stejného typu, protože najednou zjistíte, že třeba ta jeho se chová jinak a třeba zjistíte, že ty vaše tlumiče se chovají jinak. To je asi všechno, děkujeme za pozornost a uvidíme se příště.